Černicí. Dlouhé měsíce očekávání. Dneska je to tady. Jeď prosím tě rovně. Tak jo, můžeš mluvit. Stojíme v koloně. Tak jsme lidi tady. Divadlo. Tram-tara. Připravujeme se na koncert. Musíme udělat to video, ty nohy, proto to zase zapínáš. Ahoj. Budete všichni dělali. Co tam taky? Co? Ne, fot mě! Já vás poprosím, vezměte si ze šatny dvě židle. Na těch budete sedět, nebo tři, já nevím, jak to chcete uspořádat. Jako vy nebudete ani při... Takže, právě jdeme s Danem pro gumičky do auta, aby jsme mohli přidělat backdrop. Jo, ale tak sláně si to už umíme, no? Doleva. To vím, doleva a pak doprava, ne? Ne, jenom jeden. Ne, jenom takhle? Ne, na to druhou. Na druhou. A nemusíš to mačkat? Nemusím to mačkat, to nic nedělá. Doleva, ne. Má to doleva. Dobrý večer. A kde v tmách světlušky blikaly o pomoc? Honzo Barana, který vždy po třech písních mých řekne jedno ze svých literárních děl. Aby ten koncert nebyl úplně jednoduchý, jak nám to trošku zkomplikujeme. Muzikanti tady jsou tři dneska a je tady jeden muzikant, to jsem já. A už podle oblečení vidět, že jsem veselý chlapík, takže to bude veselé. Běž s tím pryč. Přepážka číslo 604, volná. Už jsem tady zas. Volnej neznám strach, když šuržok obrátím se v prach, jsme pušky, nástroj války a země masový lach. Kdy si člověk hrně vlastně odpavilu, ale dnes je doba dotykových mobilů. Ostřím ze soli, otáčení už nebolí, alespoň statečný jsem dost. Já jsem vůbec nečekal jsem. My tady muzika děkujeme, že jsi tak za nás povídal. Já jsem proložil, určitě si slyšel jsem, že to budou už zase úžasné ohlasy. Tak to se... Já jsem obchodní manažer. Tak je to za námi již definitivní platnosti. Ale peace! Stěhováci. Rychlý špunty jsou lepší. Ha, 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 ha. Šiši,